S Bejkem jsem na švihu na podzimním. Všude listí, je ho tady hodně. Peťo, máš nablízkaný kolo, než ho zaparkuješ na zimu. Řekni nám k němu něco. Tak proč Colnago? Proč máš rád Colnago? No, protože jsem měl v 10 nad postelí plakát Saroniho, když na tom vyhrál Giro, a od té doby prostě láska. No, hlavně když já jsem začínal v tom 86. bylo mi 10 a Colnago byl pojem a vždycky jsem to chtěl. Stejný to mám s Campagnolem, takže to mě drží celý život. Mm-hmm. Takže to k sobě hezky jde. Z Campy, tam máš jakou Campu? No, Campu, teď jsem si musel udělat radost, takže poslední super rekord. 12 teda dneska už, nevím, ten Pastorek navíc možná mi ani nechyběl, ale prostě novej super rekord hezký k té 64, tak když do pekla, tak na pořádném koni. Kliky, převodníky vozíš velké nebo kompakty? Převodníky vozím zatím velký, zkoušel jsem dávat ty kompakty, i by mi to přišlo možná správně, ale nějaký zvyk železná košile, prostě se s tím neumím skamarádi, takže vozím 53-39 a jo. Kazetu teda... Použiješ tu 29 vzadu? Nepoužiju vůbec. Dokonce si na to dávám pozor, abych 27 a 29 vůbec nepoužil, protože to je degradace. Jo. Ne, výborný to je v tom, že můžete na velkou, opravdu velkou 27, můžete vyjet fakt jako úplně všechno, takže v tomhle tom je to dobrý, musím říct, ale za mě teda zbytečně se to žene na té silnici do těch velkých pastorků. Já myslím, že tady kolem té Prahy, kde já jezdím, by v bohatě stačila 25. Mm-hmm. Galusky nebo pláště? No, jednoznačně galusky. Já pořád mám ty galusky v té hlavě nějak, takže to je správně. Co je skvělý na tom je, že když píchnu, tak se nemusím bát, že spadnu, což na tom plášti přece jenom ta patka křehčí. A ta bezpečnost na té galusce, bych řekl, že určitě je o něco vyšší než na plášti. Jo, vidím, že žádný tmel takhle nevozí, že tady je pořádný Alfredo Binda. Tak to je zase takový, takový ten kousek historie na tom kole. Prostě Binda, Řemínek, galuska pod sedlem. Správně, že jo, můj trenér by mi řekl, že by měla být omotaná ještě v novinách, aby se neprodřela, ale noviny jsem si teda tam nedal, ale tady to je takový dotyk trošku té historie cyklistiky pro mě. Jo, super. Co to máš za brzdy? A co brzdy? Si myslíš, že kotoučíš? Brzdy jsou takový zajímavý, to je taková lahůdka, to jsem letos si tak udělal radost s těma brzdama. A je to vlastně Ebrech, je to taková trošku gramařina, ale gramařina ověřená tím, že opravdu jsou velmi funkční, velmi jako dobře brzdějí a jsou jako, že jsou krásný. Tady, když si podíváte, štylování té brzdy, to je takový hodinářský prvek, jo, to je, když si koupíte primky z Náchoda, jo, nebo z Nového Města, tím se štyluje to vycentrování, tak to jsou takový detailíky, který to kolo pak dělají hezký. Hele, čelisťový brzdy nebo kotoučovky, já jsem se s těma kotoučovkama nikdy nesmířil, designově se mi na tom nelíběj, vůbec bych neřekl někomu, že na kolo nepatří, ať si kam dá každý kotoučovky, když se mu to líbí, hlavně ať má z toho kola radost. Já osobně bych právě z toho radost neměl a při dnešní přímý montáži těch brzd, ta brzda je do rámu dvouma šroubama, při zdrsnění té brzdní ploše, dneska čelisťová brzda brzdí krásně, ten rozdíl mezi kotoučovou a čelisťovou je opravdu dneska už minimální. V minulosti třeba před 5 lety to tak nebylo, ale dneska za mě není důvod mít kotoučovou brzdu. Hmm. Ještě loni si vozil regal, sedlo, teď si přišel na tuhle žiletku, ne? Já jsem to chtěl strašně... Nerozdělilo ti to vzadek na 2,5, tady tohle to. Já to chtěl strašně vyzkoušet a mě to hrozně překvapilo, jak je to funkční. A každému, komu půjčím svoje kolo, tak se na tom sveze. A úžasný jako pocity z toho, jak je to silný ta špička, jak to prostě drží, ten tvar je skvělej. Navíc jako doživotní záruka na nezměnění tvaru sedla, což je unikátní, takže za mě jako úplná pecka. Řídítka a sedlo za mě jsou tak strašně funkční věci od AX, že mě to strašně překvapilo, jo. Tuhost řídítek, nahoře ten sklon tady té placaté plochy, většina řídítek vám zalomí ruce, tady ty jsou rovný, hezky se držej,
Jo, opravdu prostě padnou jak kulitý, ten přechod tady s tom oblouku sem je neuvěřitelný, jo. Když já to tady chytnu, většina řídítek mě tady tlačí do té ruky, tady nic takového není. Takže ten tvar těch řídítek je skvělý, tuho skvělá, zase prostě na mě, za mě naprosto funkční komponent, který je fakt velmi dobře vymyšlený od A do Z. Mm-hmm. Oni nejsou zdaleka tak hluboké, hluboký, jako ano, bývalý, je tam mělký činely, ten, tak, je činely, žiro. Mělký ten oblouk, výborně se drží, výborně, jo, stejně košíčky, prostě zase pro radost, prostě karbon, podívám se na ně. To je taky AX, se mi, no, je to prostě taky AX, dělá hrozně hezký tady ty věci. Jak se jmenuje ten model těch košíků? Model se jmenuje Nazdarově. Nazdarově, německá firma, Nazdarově. Typicky no. Německá firma, jo, jo, jasně. Jo, jo. A prosím tě, ještě musím se pozastavit nad tím představcem. To je normální vozit takovýhle představec? Tohle je taková interní věc. U nás ve firmě se tohleto vlastně měří dobrý, podle... Je dobrý, jo, je tuhej, je tohle, jo, takže spokojený, jo, jak to jo, jsem chtěl, jo? Je dobrý, super, výborný sklon, je to jako všechno správně. Perfektní, tak jo, tak hodně šťastných kilometrů, dar. Hrnaně. Hrnaně.